Bůh se o nás stará. Pokořte se tedy pod mocnou Boží ruku, aby vás povýšil v příhodný čas. Všechnu svou starost uvrhněte na něho, neboť mu na vás záleží. 1. Petrův 5, 6 až 7. Proč je strach z budoucnosti forma pýchy? Boží odpověď by zněla asi takto. Parafráze Izajáše 51:12. Já, Hospodin tvůj stvořitel, jsem ten, kdo tě utěšuje a slibuje, že se o tebe postará, zatímco ti, kdo tě ohrožují, jsou jenom smrtelníci. Tvůj strach tedy nutně znamená, že mi nedůvěřuješ. A protože nemáš jistotu, že se o tebe tvé vlastní zdroje postarají, volíš raději křehké spoléhání na sebe, než víru v moji budoucí milost. Všechno tvé chvění, jakkoliv je slabé, tedy prozrazuje pýchu. Lék? Obraťte se od spoléhání na sebe k spoléhání na Boha a vložte svou víru v plně dostačující moc zaslíbení jeho budoucí milosti. O tom, že starosti patří mezi formy pýchy, se můžete přesvědčit 1. Petrově 5, 6 až 7. Všimněte si gramatického spojení mezi verši pokořte se pod mocnou ruku Boží a teď verš 7. Všechnu svou starost uvrhněte na něho. V originále verš 7 není nová věta. Je to věta vedlejší, začíná příčestím. Pokořte se tím, že na něj uvrhnete všechnu svou starost. V tom případě se jedná o pokoru. To znamená, že když na Boha uvrhnete své starosti, pokoříte se pod Boží mocnou ruku. Je to jako když se řekne, jeste slušně a žvíkejte se zavřenými ústy, nebo řiďte opatrně a sledujte cestu, nebo buď štědrý a pozvi někoho na den díků zdání, nebo pokořte se a svou starost uvrhněte na Boha. Jedním ze způsobů, jak se pokořit, je uvrhnout všechnu svou starost na Boha. To znamená, že jednou z překážek, které brání svěřit své starosti Bohu, je pýcha. A to znamená, že nepřiměřené obavy jsou formou pýchy, bez ohledu na to, jak slabě vypadají. Proč je tedy odevzdání našich starostí Pánu opakem pýchy? Protože pýcha nerada přiznává, že má nějaké starosti, nebo že se o ně nedokážeme postarat sami. A pokud pýcha musí přiznat, že její obavy jsou nezvládnutelné, i tehdy nerada připouští, že lékem by mohlo být spolehnout se na někoho jiného, kdo je moudřejší a silnější. Jinými slovy, pýcha je formou nevíry, a nerada důvěřuje Bohu, že bude poskytovat svou budoucí milost. Víra naproti tomu přiznává, že potřebuje pomoc. To pýcha nechce. Víra spoléhá na to, že Bůh pomoc poskytne. Pýcha to neudělá. Víra uvrhne starosti na Boha. S pyšnou nevírou tedy musíme bojovat tak, že otevřeně přiznáme, že máme starosti. A budeme ve svém srdci uchovávat slova zaslíbení o budoucí milosti. Neboť mu na vás záleží. Potom své obavy složte na jeho silná ramena.